Romaně je 14 a hnusí se jí masturbace. A kdyby na to přišlo, tak jí přitom nechutný připadá i její přítel. Ale chtěla by se toho zbavit a potřebuje s tím něco dělat. Jak na to? Romana mi na našich facebookových stránkách nechala následující vzkaz. Dobrý den, je mi 14 let a ráda bych se vám svěřila s tím, že se mi znechucuje moje tělo. Je vyvinuté, mám velké křivky, ale přijde mi velmi nechutné masturbovat. Nedělá mi to dobře a jenom při pomyšlení na to je mi zlé. Kdybych měla partnera a měla s ním třeba i styk, přišlo by mi to nechutné jak to, tak i partner. Jsem z toho nešťastná, že všechny holky okolo mě si užívají masturbaci, přitom pro mě je to utrpení. Prosím o radu. Romano, já moc děkuju za tvůj dotaz a zkusíme si k němu říct něco podstatného. Za prvé vnímám, že to vlastně není jedno téma, ale dvě. První téma jsou ty pocity odporu a hnusu už při pomyšlení na masturbaci. Druhé téma, které by bylo potřeba rovněž řešit společně s tím, je téma nepříliš pozitivního vztahu k vlastnímu tělu. Výhodou je, že pokud začneš řešit jedno z těch témat, tak to druhé se začne hýbat také. To je dobrá zpráva, ne? Řeknu něco, co možná sama někde uvnitř sebe už víš, Romano, ale myslím, že je fakt důležité, aby to tady zaznělo. A bude to trochu bolestivé. Někde v dětství, ve velmi útlém dětství, někdy v těch prvních 18 měsících tvého života nebo ve věku 3 až 5 let, o něco později, ti někdo jako malému miminku předal následující vzorečky. Když si začíná svoje tělo objevovat, dotýkat se ho, zjišťovat, co mu kde dělá dobře, tak jako to všechna miminka a malé děti v určitém věku dělají a je to pro ně úplně přirozené. Lidé, kteří byli kolem tebe, to vlastně nejenom mylně považovali za nějaké nechutné a nepatřičné sexuální chování, ale tyhle praktiky, které považovali za podivné, ti dokonce dokázali spojit ve tvé hlavě, v tom otevřeném systému toho miminka, se svými pocity odporu a hnusu, které se vázaly k tématu masturbace. A tudíž v podstatě jsou tyhle dvě témata u tebe někde hluboko uložená společně, ten odpor a hnus a to sebedotýkání, sebeobjevování a sebestimulování v podobě masturbace. Čerti vědí, odkud to měli tví rodiče, možná chodili na hodiny katechismu, možná jsou hluboce věřící, možná je někdo samotné v dětství pravidelně trestal a vytvořil v nich fakt hluboký odpor k masturbaci, který si vlastně nesli do svého dalšího života. To já už dneska nevím a je možné, že to nevíš ani ty. Vím ale naprosto bezpečně jednu věc. Teď v podstatě žiješ svůj život podle sexuálních pravidel tvých rodičů, prarodičů a celých generací předtím. A evidentní je, že takový život žít nechceš. Nechceš, aby tvoje milování nebo tvoje vlastní chvilky rozkoše, aby ti to dirigovaly myšlenky někoho úplně jiného přesvědčení a hlavně negativní pocity, které opravdu patří úplně jiným lidem, co mají co dělat ve tvé posteli, ve tvé hlavě při tvém vlastním vzrušení. Takže Romčo, nebude to zábava na 2 až 3 hodiny, ale dá se s tím rozhodně něco dělat a věř mi, že ty osobně to můžeš změnit. Je ti totiž 14 let a během následujících let života se tvůj postoj vůči masturbaci opravdu může změnit tak, že si to nejenom budeš užívat, ale že díky tomu prožiješ sama se sebou nebo s přítelem řadu úžasných momentů. Jak na to? To je ta důležitá otázka, kvůli které se na tohle video díváš. Mám pro tebe 3 tipy a 2 opravdu silné techniky, které do začátku můžou hodně pomoct a můžeš s nimi začít už rovnou dnes. Takže mě bedlivě poslouchej. První tip, Romano, je následující. Pokud máš pocit, že by ti pomohlo pochopit víc to, co ti vlastně předali tví rodiče, že by ti pomohlo tomu víc porozumět do hloubky, pak se podívej na náš online kurz Průvodce intimitou
cestou miminek vůbec nejde o to, že by si teď musela mít miminko. Je to spíš o tvé historii. Zjistíš, jak se vlastně stalo, že ti do sexuality teďka promlouvá řada názorů jiných lidí a rozhodně ti to pomůže si i popovídat třeba s tvým klukem o tom, co tě opravdu tíží, o tom, co vlastně potřebuje řešit, kde se to tam vzalo a odkud s tebou ty vzorečky přichází a rozhodně porozumíš sama sobě mnohem lépe a víc do hloubky. Takže si určitě prostuduj kurz Průvodce intimitou miminek. Já ti garantuju, že se po něm budeš vnitřně cítit mnohem lépe, až si tohle téma víc osaháš, až zjistíš, odkud vítr vane, jak to vlastně funguje, co se kde nastavuje v útlých měsících života. A teď pro tebe mám dvě opravdu hodně dobré a účinné techniky, které ti pomůžou pracovat s tvým odporem a pocitem nechutnosti, tak jak to popisuješ při masturbaci, tak, aby ti to začalo konečně fungovat a aby si viděla, že děláš malé krůčky a pokroky stran toho přijímání masturbace. Můžeš ty techniky obě dvě hned vyzkoušet. Když to teď řeknu ve zkratce, jména těch dvou velmi silných technik jsou pojmenuj a objevuj. Jak ti tohle může, Romano, pomoci? A co při těch technikách vlastně budeš dělat? Tak to si řekneme hned za chviličku v pokračování tohohle videa na www.sex-cafe.cz. Když se tam přihlásíš nebo zaregistruješ, získáš týdenní přístup k celému archivu našich videí zdarma, takže se vlastně můžeš celý týden dívat na takřka 30-hodinový archiv a samozřejmě se dodívat i na tenhle díl. Navíc samozřejmě nás můžeš ty, Romane, nebo kdokoliv, kdo se teď díváte a připadá vám tahle práce smysluplná podpořit částkou horentních 99 korun a získáte tak přístup na 2 měsíce právě do onoho zmiňovaného archivu. Tak a teď si řekneme něco o tom, co jsou vlastně ty dvě techniky. Pojmenuj a objevuj, jak fungují a jak je můžeš použít zrovna ty, Romčo. Pustíme se do toho.